Strage tu paničku i po papírech. To je jedno, ale... Je mi to. Je mi to! Přičítávky krabici od ty pily. No. Zjistil jsem, že tam má hovnované věci od ty pily. Takže ty tam máš spoustu... To já nevím. Kapoče, kapoče. To já nevím. Já jsem tam měl ještě takový impulsa. Já nevím, koupuji. A na vrčky. Ale jak tady chodilo na vrčky? Hele, a to bych teda do prdelky pěkně. Koukejte to sebrat. Tak, jdem, teď. A co ty šrouby? To může být nějaká pouštěná další věc. Balenka. To byla poušť. Jo.